Pak povolte ruce, dejte si dlaně na stehna a zkuste spustit stehna dolů. Já vím, že to je hodně těžké, my používáme hodně takových tlustých polštářů, proto abychom mohli ty kolena spustit do úrovně kyčle. Nemáme tady úplně všechno, nevadí. Popasujeme se s tím snadno. Děkuji vám za důvěru a já bych rád ten kurz přizpůsobil tomu, aby pro vás byl vlastně jakoby zážitkové, aby vlastně jste byli uspokojeni jako a bude na to dostatek času.